Da budeme hodně dvěbe hlasovat o určení způsobu volby paní ministra, členů města. Já dávám návrh, aby byla tato volba veřejná. Další návrhy? Takže Sokolka? Je tady návrh na tajnou volbu. Podle jednacího řádu budeme nejprve hlasovat proti návrhu, čili to je proto, aby tato volba místo starost, počtu členů rady byla volbou tajnou. Tři. Zdržel se? Proti? Čili budeme volit veřejně. Nyní budeme hlasovat o volbě veřejné. Kdo je pro to, aby volba počtu členů rady byla volbou veřejnou? Kdo je proti? Jedna. Zdržel se?